Ahoj, já vás zdravím u našeho druhého dílu ze série Age of Civilization za Spartu. Ne za se Sparta Praha, ale za už novodobou Spartu, jelikož určitě v roce 527 Sparta neexistovala. Posledně jsme tady dobili pár území, uzavřeli nějaký diplomatický vztahy. A dnes naše impérium ještě víc rozšíříme. Nejdřív teda budeme muset z toho, co jsme minule nedodělali, dodělat. A pak teprve budeme moci hrdě budovat impérium. Že se do toho rovnou pustíme. Se zaparkuji doma. Kolik máme peněz? 3, já potřebuji 5 a 4. Už ji malo vyděláváte. To nemám nic jako nastaveného vysoko. Inflace nic, udržba, mám minimální. A to unava z války, to klesne, to 0,23. Investice nic, prostě nic, nic a miliony. No co se dá dělat? Ty časy, kdy beru miliony, už tady nejsou. Tak, tady bych to měl mít více. Nemám, teď už mám. Proti komu se chtějí válčit? Chcete mi říct, jak se tam dostaneme? Mítnout, já nepůjdu, nepůjdu proti státu, ke kterému se ani nedostanu. Nejsem sebevrah. Když my tam připravíme armádu, tak oni nás zmasakrujou. Ta Vyřánská říše taky nám bude úplně easy. Tak na to koukám. To má 1, 2, 3, 4. Zatímco tohle padalo na půdu. Takže více si otevřeme, našetříme tady. Kdy to šlo, no, blázni. Tak musíme tohle. Ať města mají za armády. Třubní cerozemský přístav ještě udělá. Když to dobil bez země, tak respekt. Co je na to prdel? Co mi zbývá? Udržel i moje území. Zůstane zpátky, no. Ježiš, to musím 10krát to vyhlásit. Přesuňte námořnictvo, potřebujeme. Jsem jenom to potřebuji. Teď to ještě kolo počítá. Tam připlavuje a oni mají pod tady. Moc dole. A i vy se přesuňte sem. Čtyřku verbovat, teď to mám totiž hrozně jednoduchý.
musíme. Nech si se nebyl zpátky. Válka vyhraná. Mírové jednání. Oni se vezmou tohle, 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 ježišmarja, bože. Ne. Já chci zkrátit tu dobu, tu dobu. Takhle. Tak, se mi to líbí víc. Úplně zdost na tohle. Ta válka jenom pomohla, ale... Potřebuji prachy teď. Tady. Sem. Tady nic není. Skoro nic. To je moc investic, co teď musím udělat. Když potřebuju. Když stav, nepotřebuji 20 000 příst. Neutočí. Tam mám ještě příměří, ne? Kyo, Kypr, aha, tak nic. Ještě ho fakt máme. A ten Kypr bychom taky měli už zmasakrovat. Když se to až moc rozrůstá. To se mi nelíbí. Stavit. Jona. Šla se dobít, teď mám víc území. Takže asi na to mám. Strategie verbovat. Když to nedobiju, tak mi to sebere Kypr. A to by bylo horší. To by mě asi bolelo víc. Odmítnout, neprodoval bys těma. Už to se musí umírovat. Ty vole. Co to vymyslíte za kokotiny? Pardon za ty slova. To je sebevražda tohle čistá. Dá pro mě ne, ale... Dobře. Tak mu na to odpovídeme. Tady tím. Já se na to velmi připravíme. Přesunout sem. Tak koho jsme si dali hezky. Já na tom jako vydělám ekonomicky teď. Ale... Ještě proti komu všemu bojuju. Si ty jim hodíš. A já potřebuji ty otevřít vás diplomacie.
Jsem tušil. Okay, tak vy takhle. Můžu? A už konečně mě to pustil, že můžu to bránit vlastně území. Ještě jednak. Čo, ty budu zasrat tyhle ty zelený. Mária. Chce vymírovat. Nikdo nepřijme samozřejmě, ale je potřeba. Co se sem celá bych jedna. Je to moc drahý takhle. Co vybudovat tady tábor asi pozemních jednotek, nebo já nevím. Já si mám třeba jako dobrý vztahy, jo? Ale útočí na mý kamarády, to se mi nelíbí. Silně. Musím říct, to tady budu potřebovat. Potřebuji desítku tady na tohle. Bože, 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 a zase jenom bože. Mě to tím osvobodili, že jo? Já bych nechal flotilu tady, já bych to pak využil a začal točit ze zdola. A zatím si to tady nahoře udělal. Když udělám teď přesun sem. Tyhle do toho. A teď jsme všichni tři v tom nahraný. Ty to vem sám. Kurva,
Istanbul. Já nemám body, ty vole. No to mě posil. Já přijdu o území, jen kvůli tomu, že nemám body. Pardon. To musím zůstat tady. Nejlíp. A tam to ubránit. Aha, to má trošku úplně jiný počty než my. No a co mě nic jiného nezbývá. Tak prostě to nějak masakrovat. Nemám jak pomoct. Ale už dojde posily. Super. My se viděli, kdyby tohle to se nějakým způsobem zničilo. A kdyby tady to, tady to, tady to a tady to dělalo tam, kde má. Teď se mi to líbí víc. Tady teď můžu udělat i tohle hned. Ustanou kolo obyvatel. Třetina. Polovina. Zbytek. A to už mi přesně jak půjdu. Mně stačí, když dobiju tohleto a jsem v pohodě. Zajímá mě skore. Otravný kmen tady. Potřeba ty vlasy. 100%. Tak od vás bych potřeboval pár jednotek, pane. Musí dobit tohle, ty musí dobit tohle. Ty musíš okamžitě sem. Sem. Sem, to udržte, ještě půjdu sem. Jiné možnosti nemám. Sem, to sem. Fajn, no, to už je obytý. Tak je to super, tak se mi to líbí.
Všechny zásob, teď provincie zásobovaný Němcům. Teď někdo trošku posral totálně. Já to nebyl. Okamžitě jsem potřebu. Se tady dokážu udržet. Půlka sem. Počkej, to já můžu vlastně teď. Mírový jednání tady, tím si zvýším ekonomiku. Mírové jednání. Kolik já s ním mám? 15. Istanbul a tohle. A tohle. Když to tady udržíme, tak jsme vyhráli. Tohle válku s nejsilnějším. To jenom udržet o tom jednu provincii. Sem. Hrodos, mám Hrodos, což mi je super. Tady nechám. Pokusem. Vezešní přesuňte se. Jelikož to není naše území, tak radši. No, měl by 100% mírový jednání. Já chci hop. Všechny nemůžu vzít tolik, jo. Já se bavím tady dvou trojek. Vezmu si pobřeží. Vezmu si dvě čtyřky tady nahoru. A to samozřejmě snížíme, protože to budou chtít dobít zpátky. A teď to chce na mapla. Hopla. Hop. A mělo by být zatím pár problémů. Co to? A ještě jeden. No to ještě udělám jednoduše. Přesunout sem. Vodních mám na pár kol pokoj.
Ale nemáme je tak drahý. Tady máme 3720 vojáků, což je super. S tím, že diplomacie je tady jaká? 75, příměří. Kamarádi, kamarádi, kamarádi. Kamarádi, jenom s tím máme blbý vztah. A tohle už celý patří nám. Jo, to jde. To je tu děny. Takže až tohle dobu, že tím ta hra skončí. Tak já jsem se myslel, že se objeví další státy, no. Tak nic, no, už tady jako máme 22 provincií a jsme nejlepší. Jsou druhý, Atény třetí, Lídia, čtvrtá, Pontus pátý, Kypr, Epirus je furt desátý z 20. No, jak to dělá? No, se zase nezavádí. Tyhle budou těžký pak. Já musím tady trošku zapracovat. Jako který s nima má největší hranicu, už se asi měl připravit. Bože.
jsem si to čekal horší, no. Takový drtivější. A to znamená, že já tady musím postavit to už. Ať se mi chce nebo ne. Protože já už, tady už mi je k ničemu. Zase nemám prachy. No, už mi čeká jenom tohle to čas dobít. To už půjde raz, dva. To si myslím, že bych možná dal už hned. Tohle taky. A to si necháme na další díl, takže já se s vámi pro dnešek loučím. A uvidíme se u dalšího dílu.